Zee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 
dochází děti, které jsou připravovali, tvrdě trénovali. A dneska mají jediný cíl si to dneska tady dá na mě užít, tu atmosféru, protože většina z nich v baby věkové kategorii jsou ty absolutně nejmenší dětičky, které možná dnes poprvé vystupují na jakékoliv taneční soutěži. Kontroluji poradu, která je připravená na místech a teď doufám, že ještě jednou uslyšíme tuhle halu vítat první choreografii s názvem The Town. Spider Dance Company Plzeň! Disciplíně vždy budeme ukazovat porotě samozřejmě všechny týmy ještě jednou, no a každý